by the way, příští týden ve čtvrtek 10.00 začíná speciální 12. v 10.00 ráno 12 hodinový stream a za každý se bude 10 minut navíc a za každý 5 bitů. Ok, zjiš to. Máš na to koule? Dobrý, máš brokovnice, běžu mi dej. Hraješ píču, ale tak máš brokovnice. To jsi nečekal, co? Je, píčo 9999, tak to je fakt unlucky, bráško. No, piko, těžko říct, nevím, jestli to byl Čech nebo ne. Tam to je Čech, to je pojebanej píčo, co mě tancoval v lobby. A já nemám náboje, ježiš, to není přesný. Nemám náboje ani šíle na tebe, na pojebanýho kokota. Nemám náboje. No, tak tohle je cringe situace. Za 30, tak tohle je extrémně cringe situace. A zase Martin. Sedím jak píčus zase. Neříkej mi, že on má zase ten look. Nebo tam snipí někdo ještě jiný. Jo, jsem rád, že mě lítají píčko dynamity kolem držky, vole. Škoda, to mohl být klip, kdybych ho neminul. To byl, ten dostal, ty píčo, tak ten dostal dobrý, kámo. Ten dostal dobrý bomby pecky na tlamu. Škoda, že jsem ho minul. Unlucky. Byla škoda, by byl najetý. Ok, každopádně, kde je ten pojebanej píčus? Co tady po mně střílí rachejtla? Upgrade ni to. Takže ty pevně prostě jenom střílí rachejtla a pak se na to vyjebe. Ok, krej. No! Tak pojď ty kundo, vole. Ty dostaneš, vole. Já tě sama vykouřím, vole, těch keřů, ty kundo. Ajaj. No týpku, nevím, kam plánuješ utéct. No, on skočí do hajzlu. Neříkej mi, že tam je pořád ten hajzl. Ty vole, tak to je dobrá rakovina. Jestli ta... Dobrý, neskočil do hajzlu, není tady. Teď mě to třeba nevystřelilo. O, Mitro Prefire? Počkej, to je bot, to je free clip tohle. Netancuj! Potřebuji klipnout, vole! Pičo, minus 60, týpek, na chill, ty vole. Ok, rychle na ten kopec, win-win situace. Go up. Vůbec to neobírá stavbám, ale ten luk. O, jsi ho trefil. O! No počkej, ale zase v klidu, jo? Je to fairový fight, vole. Ty vole, ale prosím to. Čum týpek plave skrz minový pole, bracho. Kamo, proč bys to dělal, když nejsi v zóně? To mě musíš objasnit. Ty píčo, to je sračka tohle. Čum o zeď přímo do boxu. Bum. Co? To vybouchlo vedle jeho. Come on, nesmrtelej, ten Terminátor, jebe ti. Bráško, tenhle frajer je Terminátor. A, GGS. Actual Terminator, no joke. Oh. Ne, prosím, stůj. Oh, GG, tak to bylo easy.
to je zábava, ale. Ty vole, tak to je cancer. No jako tak dobrý, já do někom naběhnu do boxu a chcípnul jako, nebo nevím, co tady mám vymyslet. Co jako tady mám dělat, kurva, jsou v posraném weepingu, kde jsou všechny stromy a ještě tady tejpci kempí. Tak jako jste se posrali. Já chápu, že chcete toho najetýho čempa co nejdřív. Jo, je, co to tady vidím, ale... Cípni, ty píčo, uf. Ještě, že má insane reakce, okej, okay, hop. Něco hitnout? Ty pičo, tak já celý stream chválím pojebaný ARK, abych měl pak nejhorší bloom. Čau, Mexico. Nebudeš hrát takhle, žena. Ty pičo, to je zase cringe lord, ty koko. Jo, skrzeč! Tak to mi vyhul třeba! Fuck out. Pussy bitch. Clip. Neměl bik, nebo měl jenom tu rybu? Já měl ryby. Rybář spébanej. Ok, nabít tohle, vem šíp. A to kde je ta zóna? Ok. Jdem tam, I guess. Dojdu tam bez problému. Mám se poslední dva, jo. Počkej, musíme to trochu vyrovnat, tenhle fight, to vypadá, že až moc vyhrává jeden týpek. Chci fair fight. A nějak tam budu házet random. No to stejně nemá moc velký dosah. A! Oh, tak. GG, no, jako tak tenhle look je legit broken jako to. S tímhle mě někdo spamán, když fightím, tak nervy jak svině. GG.